Ondřej, osmičku má Řenek Benedikt, devítku má Federko Jan, kapitán týmu, desítku má Lábek Michal, jedenáctku Kubíšek Lukáš, dvanáctku Horáček Vojtěch, patnáctku Morávek Dan, s osmnáctkou nastoupí Farfan Josep Enrique a s devatenáctkou Rejman Tomáš. Na lavice jsou dále ještě připraveni číslem 2 Braš Filip, číslem 5 Bejda Stanislav, číslem 13 Dušta Daniel a s číslem 17 Drahoňovský Daniel. Hlavním pořadatelem dnešního utkání je pan Korda Tomáš, vedoucím týmu je Kavan Jaroslav, trenérem týmu je Suchorda Michal, asistentem je Pauli Zdeněk a lékařem. Tým opět ujím. V 90. minutě.